Tady bylo hlavně posraný to, že jsem tak dementně to tam se snažil pušovat. OK, moje line infantry zdrhá, moje dělostřelstvo zdrhá, speed levy. Tak já jedný posunu sem, tady tyhle posunu sem. Tože kde je ta druhá cesta? Tady někde za mnou, jo. Kluci, vydržíte to. To mi moc toho nezbylo, čověče. Tak oni se ještě musí takhle dementně seřadit. Friendly fire, nevadí. To je dementní toto. Na nic, já to lehce stahuju. Ti už to nevydrželi, ale ti by se mohli ještě vrátit. No, dobře mi to teď tady všude hoří. Ti pálí do čeho? Do těch levy by mohli pálit. A ti se prostě furt drží. Ale už jsou broken, že jo? Ne, confident. What the fuck? Jo, to byli ti moji asi broken. Boom. Já myslím, že se příknou, to je. Mě pronásledujte a vystřílejte do nich. Suppressing fire ještě pro jistotu. Sice to nebude tak přesný, ale bude to mít větší účinek. Je vás stále ještě 180. OK, vlevo mi to naprosto neuvěřitelně hoří, vpravo je úplný kryt. To je skvělý, tak to miluju ze všeho nejvíc. Se furt drží, ale už pochybujou. A tíhle běží zpátky s Shogitai. Budete někdo pálit i do nich? Hádám, že ne. Pál. Pál. To je moje jediná jednotka, co tu mám. O kurva. Rychle tam. Ti levy by se ale mohli jako, oni jsou broken, no ale i tak jako by se mohli trochu zmátořit. Na co ten tady bude stát? Ty vole, to jsem dosral. Já jsem to postavil tady. Nemusíte double. Nemám to dělo. Já to zkusím přesunout. Já to risknu. Commander Whitebeard!
Tyhle další levy. Ne, to jsou vlastně ti stejný. Tak proboha, vyrovnejte se trochu rychleji. Takže přestaňte běžet jako dementi a střílejte. OK. Tak do nich, no. To jsem posral, Dějte, kolik jich tady popadalo. To snad ne. Já mám pocit, že to dopadne tak, že začnu zdrát oba. Ale už trochu vyhráváme. Jo. Disengage! Watch your back! The Shogun's advance has been broken! His men flee in disarray! Cože fakt, jo? Daylight is failing and the enemy are setting up camp nearby. Let us do life. Já jsem to snad dal. Aha, druhý den, sakra. The Shogun's army has been thrown back after a day of heavy fighting. A heavy failing. He still maintains a significant force, and now his sword is fully drawn. There is no pretense of anything but open battle. To mám radost. However, the victory of the Choshu and Satsuma forces has brought political gains overnight. They now have support from nearby Kyoto, including from the Emperor's relatives. Imperial Guard Infantry, díky bohu. Saigo Takamori and his allies are united under the Imperial banner. The Shogunate army now see that they defy the will of the Emperor. Drive them from the battlefield. Okay. Toto jsou hrdinové předchozích bojů. To je veteránská jednotka. Otevřená bitva, jo. OK. Uznávám, moc mi toho nezbylo. Ale toto jsou, ne, to je jenom Imperial Infantry, já myslím, že jsou to už i Imperial Guard Infantry. OK. Takže otevřená bitva, jo. Tak hádám, že oni půjdou přes ten most. To znamená, že já udělám jediné. To je Kyoto Police, že? Jo. A to rozestavím takhle. A. Takhle. A děla dám sem, ano, to sedí a rovnou je nechám. Now we fly the Imperial banner. Our enemy lose the will to fight. Crush them. Oni zdráj? Já bych řekl, že nezdrá ještě. Crush them. Defeat the Shogunate Army. Jo. Něco jednoduššího, to by tam nebylo. A tíhle půjdou. Zajímalo by mě, jestli půjdou všichni přes ten most. Nebo to i nějak obejdou, jakože tady mám, asi můžou. Jo, to vypadá relativně dobře. Jediný co, tak mě můžou obejít tudy. Takže tady postavím veteránskou jednotku. Let them taste our steel. At the double. Jedný Kyoto Police, postavíme sem. Vždycky za ně zkrátka, no. Aby když tak bych zautočil. Ještě tady mám spoustu speedlevy. Line Infantry. Což dvě postavíme sem. Tady takhle do boku pro jistotu.
Už jdou frajeři. Jedny bych mohl dát tady takhle sem. Tě máme krytej nějak ten střed. Jako mezi těma, mezi tou levou a pravou částí. Ještě mám Blackberry. Blackberry by mohli jít. Vůbec nevím, kam by mohli jít Blackberry. Blackberry půjdou sem. A ještě tady mám jedny speed line infantry. A ti půjdou sem. Taková záloha spíš, jo, ještě tady mám katana kači, tak půjdou do leva taky. Že tomu chybí prostě takový tu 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 tu. Sami spíš levy, line infantry, levy infantry. Jako když si vezmete takovýhle nějací blbítí. Sedláci s puškama, nasrát to a rozbijem. Mimochodem, nechtěl bych bydlet třeba v tomhle baráku, protože ten bude přímo v palbě. Jako. Nebo tady, když se zakempí moje armáda, jo, tady v těchto baráčcích. Nechtěl bych. Už jsou na místě. Tak, rozbalit. Tady to bylo, ale tady uznávám, tady to byl neuvěřitelný průser. Tady to všechno, to byl neuvěřitelný průser. Megoni na děfu nedostřelí. Jariky. Nemám, no. O ty jsem skvěle přišel. Když se rozběhli přímo tam, kam jsem já nechtěl. A jo, nějakou dobu, když oni půjdou proti mně, tak budou pod palbou toho dělat, tak to by mohlo. Nebojte se, já ho posunu ještě trošku. Tady, veteráni. 355 kg. Je veteránská jednotka jako prase. To je stará garda. Skoro. Já už to vidím tak, že já to nestíhnu. Dělejte. Kuosozozo! To bylo zajímavý. Kuosozozo! Revolver Cavalry, to bych mohl, to bychom mohli dát. Žádný děla nemají, co? Ne, on to všechno poslal proti mě, ok. Všechno tak nějak profesionálně nastřed. Krom tady... Carbine Cavalry a Jariky. Už tam jste? Šup. Rozbalit a pál. Rovnou, bez slitování. Tady tuhle jednotku jsem životě nepoužil, ty Kyoto Police. Vypadá nějak ci speed levy, akorát, že jsou daleko profesionálnější. Mají větší bonus vůči kavalérii. Wow, tady už se to pálí. Tady už to letí. Přímo do kavalérie, proč ne? Daleko důležitější ale bude pálit sem. He, mečlo keč, kači. Jo no, tak ti rozhodnou bitu. Přímo tam palte. Tak jo, chlapci, do toho. Kam jsme to kurva věli? A je po jednotce. OK, tak můžeme postupovat tam, kam jsme chtěli. Suppressing fire, děkuji. Pal. Tak ale what the fuck. Rychle do nich. For the Emperor!